Hezký den, já vás vítám u prvního videotutoriálu předmětu audiovizuální postprodukce. Obsahy jednotlivých videí najdete v úvodní prezentaci. Pokud ji máte nyní před sebou otevřenou, tak víte, že v první hodině, v první lekci se budeme věnovat základní orientaci v programu. Bude to poměrně stručné, protože samozřejmě lepší, daleko lepší je pustit se rovnou do praxe, kdy už v druhém videu se přímo pustíme do založení projektu. Nicméně proto, abychom vůbec věděli, jak program Adobe After Effects vypadá, tak si ho nejprve spustíme. Veškerá videa, veškeré prezentace probíhají v programu Adobe After Effects verzi CS6. Ty verze mezi sebou, ty poslední CS5, 4, a 6 se zase tolik neliší. Veškeré věci, které my budeme provádět, tak budete schopni provést i v těch nižších verzích. Některé pluginy samozřejmě například nebudou funkční v těch starších verzích, nicméně ten základní princip, to, co byste si měli odnést, nemusíte, ale měli byste si odnést z tohoto kurzu, tak bude možné provádět i v těch nižších verzích, pokud nemáte k dispozici tu poslední nejnovější verzi Creative Suite CS6. Program Adobe After Effects, jak už jsem představoval na samotné prezentaci, tak je součástí balíku Creative Suite. Tento balík se distribuje v různých verzích. Pokud máte ty prémiové verze, verze Production nebo Master Collection, tak je přímo touto součástí. Pravidlo je takové, že pokud máte balík, který je určen pro obecně audiovizuální postprodukci, tedy verze například master nebo verze vyloženě určené pro střih videa, tak a máte tam Adobe Premiere, tak tam budete mít s největší pravděpodobností nainstalovány Adobe After Effects. To, že jsou programy Adobe After Effects a program Adobe Premiere většinou spolu, má svůj důvod, protože hodně lidí se ptá, jestli se dá například přímo v After Effects střihat, když je to teda nástroj na postprodukci. Samozřejmě nějaký základní střih se v něm dělá, nicméně je to produkt, který je určený skutečně až na ty, ne na tu postprodukci jako takovou jako střih, ale na ty speciální efekty, nějaký barevné korekce, animace a tak dále a tak dále, což by naopak nemělo být součástí nebo nemělo být prováděno přímo ve střihovém programu. Střihový program by měl být skutečně na sesazení de facto toho storyboardu, vlastně na timelineu a jakékoliv další úpravy, co se týče efektů, tak už by měl být prováděn v nějakém dalším externím programu. V tom profesionálním workflow je to z toho důvodu, že vlastně práce střihače a například práce toho, kdo pracuje na speciálních efektech, jsou to vlastně de facto úplně oddělené profese. A díky tomu, že je vlastně i program Adobe After Effects výborně propojen s premiérou, tak praxe je častokrát taková, že během toho, co už se střihá, tak je někdo, kdo je zaměřen na ty speciální efekty postprodukční, je schopen pracovat už během toho střihu na tom projektu. To samý zvuk a tak dále, ty další profese vlastně můžou běžet paralelně vedle sebe. To je k tomu, na co je program After Effects zaměřený. Nyní už máme program Adobe After Effects spuštěný. Tu úplně úvodní obrazovku jsem schválně vynechal z toho důvodu, že celkovému založení projektu a nastavení se budeme věnovat detailněji příště. Teďka nicméně k rozložení samotného toho programu jednotlivých oken. Doporučuje se samozřejmě pro práci mít minimálně dva monitory. Ideální prostředí je takové, že máte notebook a vedle toho externí monitor. Je to z toho důvodu, že můžete na externím monitoru nebo na druhé ploše sledovat v plné kvalitě ten váš výstup, to, co děláte. V tuhle chvilku musíme využít pouze část té plochy k tomu, abychom realizovali ten náhled. Toto je tedy standardní jednomonitorové rozložení. To dvoumonitorové si bohužel v této prezentaci neukážeme, protože máme k dispozici k promítání pouze jednu plochu. Nicméně v praxi si ukážeme na hodině, jakým způsobem docílit ideálního rozložení oken pro tu rychlou, efektivní práci, kdy máte skutečně vše po ruce a nemusíte se omezovat
oslyšením jednoho monitoru. Jak vidíte, tak celý systém je řešený tak, že jednotlivá okna si můžete jednoduše zvětšovat, zmenšovat, stačí chytnout zatáhlo a klasickým způsobem, tak jak jsme zvyklí například z průzkumníku nebo jiných programů, tak si určujeme velikost jednotlivých oken. Všechna okna jsou takzvaně dokovací, to znamená, pokud nám nevyhovuje umístění zde, můžeme kliknutím a tažením okno takzvaně oddokovat a přesunout do jakékoliv jiné části programu, například sem, těch možností je spousta. Pokud chcete okna nějakým způsobem seskupit, je to možné opět tažením a přetažením do horní části. Například tímto způsobem jsou běžně uskupeny panely pro písma, kde máme informaci o odstavci a informaci o samotném typu řezu písma. Je vhodné je mít například takhle v záložkách vedle sebe v rámci jednoho okna, protože vždycky jednoduše najdeme to, co chceme. Samozřejmě můžeme to opět nějakým způsobem rozdělit a tu plochu hnedka mít rozdělenou úplně jinak. Nicméně to standardní rozložení, které je vám tam nabídnuto, bych vám doporučoval zanechat. Vychází to z nějakých už nejlepších zavedených postupů, takže bych to nějakým způsobem neměnil. Když si projdeme ta jednotlivá okna, tak jak vidíte, tak úplně levé části standardně máte takzvané projektové okno. Zde v této části vám budou přibývat jednotlivé soubory, se kterými budete pracovat. Může se jednat o PSD soubory, obrázky, o jednotlivé sekvence, o zvuk. Těch typů podporovaných formátů je nepřeberné množství. Zde do tady toho okna si je načtete a potom s nimi dál můžete pracovat. Další důležité okno, se kterým budete pracovat poměrně často, je okno s jednotlivými sekvencemi. Zde vám budou postupně přibývat záložky tak, jak budete vytvářet nové a nové sekvence v rámci jednoho projektu. V části nad ním efektový a presetový panel. Zde jsou k dispozici veškeré efekty, které vám nabízí Adobe After Effects plně v základu. Je možné je rozšířit o nějaké automatické presety nebo další pluginy od třetích společností a tak dál. Všechny se vám budou zobrazovat v této záložce. Záložka má i vyhledávací pole, takže velice jednoduše se dostanete k položce, kterou hledáte. Další okno je okno s kompozicí, kde vidíte váš výsledek, to, co jste provedli. A potom ta další okna, ty si můžete vyvolat z nabídky Window. Většina z nich je standardně skrytá, protože se běžně nepoužívají. Takže běžně zde máte palety na nastavení písma, odstavce, informace o samotném souboru, o souřadnicích a tak dále. Potom ještě jedna věc, kterou stojí za to zmínit, je záložka nebo okno Preview, kde jsou základní ovládací prvky na play, pauzu, posunutí na další chapter point, na další keyframe a tak dále. Ale většina z těchto prvků se dá ovládat klávesovými zkratkami, které se naučíme. Toto by bylo základní představení programu Adobe After Effects, to jak vůbec vypadá, jenom abyste už z dálky poznali, že se skutečně jedná o tento produkt. No a my se v dalším tutoriálu skutečně už pustíme do založení reálného projektu, včetně veškerého nastavení, a uvidíte tyto panely, které jsme si teďka prošli v akci.